ještě předtím, než kdy nějaké prokletí tam bylo, you know, the anointed one was Satan. tak vy víte, že ten pomazaný byl Satan. He was the anointed cherub. On byl ten cherubín, And he covered the throne of God. který byl pomazaný a on pokrýval ten boží trůn. Now I want you to know that the anointing is contagious. A já chci, abyste věděli, že to pomazání je nakažlivé. The anointing comes by association. To pomazání přichází tím, když jste s někým v kontaktu. Amen. Hallelujah. You know, in Ezekiel, Víte, v Ezekielovi 28, Ezekiel 28:14, it says, the Lord spoke to Lucifer, and he said, "Thou art anointed. You are the anointed cherub that covers, and I've set thee, so that thou that thou wast upon the holy mountain of God. Thou hast walked up and down in the midst of the stones of fire." Ezekiel 28:14. Takže Ezekiel 28:14. Byl jsi pomazaným cherubem, určil jsem tě za ochránce. Byl jsi na boží svaté hoře, mezi žhnoucími kameny ses procházel. Amen. So the devil, Takže ten he had ďábel, received the light, the glory on přijímal to světlo, tu slávu from God because he was around God all the time. od Boha, protože on byl s Bohem stále. He received all the wisdom, On přijímal veškerou moudrost, the strength sílu of God because he was in the throne room covering the throne of God. protože on byl v té trůnní místnosti a pokrýval ten trůn boží. So his anointing came by association with God and being around him. Takže to jeho pomazání přicházelo tím, že byl na blízku Bohu. So when you're around God all the time, I tell you, something is going to be stuck on you. Takže když budeš blízko Bohu stále, tak se něco určitě na tobě přilepí. The more you read the Bible and pray in tongues, I tell you, something will happen to you. Čím víc budeš číst Bibli, modlit se v jazycích, něco se bude dít. Amen. Hallelujah. Hallelujah. That's how things change. Takhle se věci mění. So the anointing will come by environment. Takže to pomazání přijde tím okolím, It will come by association tím prostředím, tím, s kým se stýkáš and by influence. a vlivem. Who is influencing you? Kdo na tebe má vliv? Amen. You hang around. S kým se zdržuješ? Are you going dancing in bars and drinking in casinos? Kde se zdržuješ? Chodíš tancovat do baru, do kasína? You don't get an anointing that way. Víte, tím způsobem to pomazání nepřijde. More of the world gets stuck on you. Víc světa se na tebe bude lepit. Amen. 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 Because whatever you associate with Protože s čím se stýkáš, will influence nebo you. kde se pohybuješ, to na tebe bude mít vliv. Amen. That's why the Lord says, be careful who your friends are. Proto Pán říká, buď opatrný nebo opatrná, kdo jsou tvými přáteli. Amen. You hang around with. S kým se zdržuješ. Because they influence you, their minds. Protože jejich mysl a budou tě jako ovlivňovat. Amen. Amen. And I'm Amen. telling you, because when you want a greater anointing, A já vám říkám, jestli chcete větší pomazání, you have to cut the world out of your life. musíte odstranit ten svět You ze have svého to života. cut loose all the things that are displeasing Amen. God. Musíte Hallelujah. všechny ty věci, které Boha nepotěšují, odstraňovat. Because Amen. the anointing separates you. Amen. To pomazání tě prostě odděluje. Amen. It sanctifies you. Ono tě posvěcuje. Amen. So Satan lived in the presence of God. Takže Satan žil v boží přítomnosti He lived in the influence of a God. žil pod tím vlivem božím, And Satan drew the anointing of God unto himself. a Satan to pomazání boží bral na sebe, But when he fell because of pride, ale když padl díky píše, he lost his anointing. tak to pomazání ztratil. Amen. Amen. Amen? Hallelujah. Because pride comes before the fall. Protože pícha přichází před pádem. He became so prideful that he thought he was just like God. A on se stal tak pyšným, že si myslel, že je stejný jako Bůh.
And he was the most beautiful of all the angels that God had created. A on byl jeden z nejnádhernějších andělů, jaké kdy Bůh stvořil. Amen. Amen. But anyway, so he fell. Ale on padl. Praise God. But the Lord had a plan for mankind. Ale Pán měl plán pro lidské pokolení. Amen. To redeem that anointing. Aby to pomazání obnovil. Because now we can come as close to God as we wish or want. Protože my teď můžeme k Bohu přicházet tak blízko, jak chceme nebo si přejeme. Hallelujah. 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 So in the Old Testament times, Takže v těch časech Starého there were zákona only 3 people groups that were anointed. byly jenom 3 skupiny lidí, které byly pomazány. And that was the prophets, A to byli proroci, the priests, kněží the a kings. králové. Hallelujah. Now, the anointing, I said, breaks yokes. A jak jsem říkala, pomazání láme jha. Amen. It frees people from bondage. A vysvobozuje to lidi ze svázanosti. If you're in alcoholism, Pokud jste v alkoholismu, that is a yoke that will be broken. tak to je jho, které bude zlomeno. Anything that will hold you Cokoliv, co tě drží, into the Satan's grip, it will break. co tě drží tím satanovým sevřením, bude rozbito. Amen. There are Amen. many people that have some kind of bondages Je mnoho lidí, kteří mají různé druhy svázaností to Amen. be broken. a ty potřebují být zlomené. And God will break them by the reason of the anointing. A to bude uděláno tím pomazáním. He Amen. wants to set people free. On chce lidi vysvobodit. Amen. Amen. David was anointed as king, priest, and prophet. David byl pomazaný jako král, prorok a kněz. You can read that in Psalm 22. To se můžete dočíst v Žalmech 22. Amen. And the way David was anointed, it will come to us in the same way. A ten způsob, jakým byl David pomazaný, ten přijde i k nám stejným způsobem. It will come to us through the Holy Ghost. Přijde k nám skrze Ducha Svatého. And Amen. the Lord says that we will have rivers and wells of living waters living inside of us, speaking of the Holy Spirit. Proto Pán říká, že budeme mít ty prameny a ty řeky, které z nás budou plynout. A tady mluví o Duchu Svatém. In 1 Peter 2:5, V 1. Petrovi 2:5 1 Peter 2:5, 1. Petr 2:5 and it says, Ye also are lively stones, are built up in a spiritual house, a holy priesthood, to offer up spiritual sacrifices accepted to God by Jesus Christ. You are considered a holy priesthood. Sami se stáváte živými kameny ve stavbě duchovního chrámu a svatým kněžstvem, přinášejícím duchovní oběti přijatelné před Bohem díky Ježíši Kristu. Vy jste svaté kněžstvo. Amen. Amen. God Hallelujah. doesn't see any difference Bůh nevidí žádného rozdílu between you and David. mezi tebou a Davidem, Amen. Because the anointing is the same. protože pomazání je stejné. The anointing comes Amen. from the same source. To pomazání přichází ze stejného zdroje. Hallelujah. From the same divine heavenly river. Je to z té stejné nebeské nadpřirozené řeky. It is from the same Holy Ghost. Je to z toho stejného Ducha Svatého. And you, the Lord made you priests unto God. A Pán tebe udělal kněžím, nebo knězem nad ním. Praise Hallelujah. Ním. Wow. And then in Hallelujah. verse 9 it says, A v 9. verši but you are a chosen generation, je řečeno, vy jste vyvolený rod, nebo národ, a royal priesthood, královské kněžstvo, a holy nation, svatý národ, peculiar people, podivný lid, that ye should show forth the praise of him who hath called you out of darkness into this marvelous light. abyste hlásali ctnosti toho, který vás povolal ze tmy do svého podivuhodného světla. Hallelujah. So you are chosen, Takže jste vyvolení, you are a priesthood, jste kněžstvo,
You are peculiar. Jste podivuhodný. You are not ordinary people. Nejste obyčejní lidé. Amen. Different than the world. Jste jiní než je svět. There is a Amen. distinction between you and everybody else. Je prostě odlišnost mezi tebou a každým druhým. Wow. Hallelujah. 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 Amen. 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 It is all right because of the Holy Spirit. A proč tohle všechno je? Díky Duchu Svatému. Amen. Hallelujah. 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 We have an unction from the Holy One. My od Svatého máme takovou unction. Pomazání. A potential with the Holy Spirit. Takový potenciál s Duchem Svatým. Hallelujah. In 2 Corinthians 1:21, yeah, let's look it up. A v 2. Korinským 1:21 2 Corinthians. It's good to read the scriptures. 2. Korinským 2 Corinthians, first chapter. 1. First chapter, verse 21 and 22. 21 a 22. Now it says now he which established us with you in Christ and hath anointed us in God, is God. Tam je řečeno, že ten, kdo nás spolu s vámi utvrzuje v Kristu a kdo nás pomazal, je Bůh. Now what is Paul saying here? A co tady vlastně Pavel říká? He's saying the same anointing On říká, že to that stejné we I pomazání, have received, které jsem já a vy dostali, you have received. které Pavel říká, to stejné pomazání, které já jsem It's the dostal, same Holy Ghost tak vy jste dostali, je to ten stejný Duch Svatý. who will do the same things that I do if you will do. A budete dělat stejné věci, jako dělám já, tak budete i vy je dělat. Amen. Hallelujah. Because he established you together with the apostles in Christ through the Holy Ghost. Protože on vás ustanovil skrze Ducha Svatého do stejné pozice, jako byli ty apoštolové. Now look at this. Hallelujah. This is important. A podívejte se na tohle, protože to je And he důležité. said, who has sealed you, A on or tady sealed říká, us, a který in nás 22, označil svou pečetí and give the earnest of the spirits in our hearts. a dal nám záruku toho Ducha Svatého do našich srdcí. Hallelujah. Hallelujah. We are sealed by the Holy Spirit. My jsme zapečetěni We are Duchem sealed for Svatým. everlasting life. Amen. Zapečetěni pro věčný život. Now Hallelujah. that seal, and I will show you that later, A tahle ta pečeť, a to vám ukážu později, it is like a badge that you're wearing on your, je to jako taková jmenovka, kterou máte na sobě. it's a badge that says, I have authority. Je to taková jako jmenovka, nebo takový, It is a badge that the devil sees and trembles. která říká, já mám autoritu. A která říká, Because he knows that seal gives you the authority to reinforce že the law of God in this earth. že se mocnosti budou třást, protože Amen. zákon, který nám dává autoritu na téhle zemi. Amen. It is like a seal, like a policeman wears, Je to něco jako ten oznak, který má ten policista saying, I'm in authority a here. říká, já tady mám autoritu. Hallelujah. Hallelujah. Amen. That's Amen. why the Lord says in Deuteronomy 28, Proto Pán říká v Deuteronomii 28, he says the enemy will come against you one way, říká, že nepřítel přijde proti tobě jednou cestou, but he will flee 7 ways before. ale bude utíkat 7 cestami pryč. Why? Because he sees the seal on you, Protože vidí tu pečeť na tobě, he sees the blood, Hallelujah. vidí na tobě tu krev and he knows you Glory. have more authority over him than he has over you. a ví, že ty máš víc autority nad ním. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Amen. Praise the Lord. Sláva. So Hallelujah. now we Slava know Bohu. that Elijah, Takže teď víme, že Eliša he received the double portion of the anointing přijal tu dvojitou porci toho pomazání, because he believed for it.
Protože tomu věřil. He wanted it. Amen. Chtěl to. And Amen. he did double the miracles that Elijah did. A on skutečně zdvojnásobil se v těch zázracích, které Eliáš dělal. And we have the Holy Spirit. Když my máme Ducha Svatého, The potential in us is greater than without him. tak ten potenciál v nás je mnohem větší než bez něj. Amen. Hallelujah. Hallelujah. And only born again believers can have this. A jenom znovu zrození věřící můžou tohleto mít. Now Amen. look what John, 1 John, A teď se podíváme na 1. Jana. 1 John 2:20. 1. Jana. It says, but ye have an unction from the Holy One, and ye know all things. I have not written unto you because you know not the truth, but because you know it, and that is no lie of the truth. You have 1 John 2:20. 1. Jana 2:20. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Vy ale máte pomazání od svatého a všichni rozumíte. Znáte všechno. That ye have an unction from the Holy One, and you know all things. A v anglické a kralické, vy máte pomazání od Ducha Svatého a znáte všechny věci, nebo rozumíte všem věcem. How could you know all things A jak byste mohli všechny věci znát, unless somebody tells you? pokud vám je někdo neřekne? And I want to tell Amen. you something. Jesus said, A já vám chci něco říct. when the Holy Ghost comes upon you, he will show you all things. Ježíš řekl, že když Duch Svatý na vás přijde, tak tak vám ukáže všechny věci. Amen. The Father is a guy that wants to show you things. Otec je otec, který vám chce věci ukazovat. You don't know how to do something? Amen. Vy si nevíte, jak něco dělat, You say, Holy Spirit, show me. tak řeknete Duchu Svatý, ukaž mi. You don't Amen. know where to go? You say, Holy Spirit, show me. Když nevíš, kam máš jít, Duchu Svatý, ukaž mi. Amen. Because he will show you all things that you don't know. Protože on ti ukáže všechny ty věci, které nevíš. Amen. It's Amen. Jeremiah Amen. 33:3. It says, call unto me and I will show you. A v Jeremiášovi 33:3 je řečeno, volej ke mně a já ti ukážu. Hallelujah. God knows we don't know everything. A Bůh ví, že my všechno nevíme. And don't sit Amen. there and you say, oh, I knew this. A neseď tady, jako kdyby si říkal, já to přece věděl. Because you didn't. Protože jsi to nevěděl. But I tell you something, through the Holy Ghost, Ale já vám řeknu, že skrze Ducha he will Svatého, make you so wise. on tě učiní tak moudrý, Amen. Solutions Amen. to problems that nobody else can solve. že budeš mít řešení k problémům, Tak. které nikdo jiný neumí. Amen. Because Amen. he will show you. Protože on ti bude ukazovat. Praise the Lord. Sláva Pánu. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. You have an anointing Ty máš pomazání, that can help every other person, které může komukoliv pomoct. every other believer. Každému věřící. An anointing that will Amen. help you. To pomazání, které pomůže tobě, It will help for your needs and the needs of others. tak ti pomůže s těmi tvými potřebami Tak. i potřebami druhých. But the Amen. Lord wants us to stir it up. Ale Pán chce, abychom to rozdmíchávali. Amen. It's Amen. Amen. Paul said to Timothy Pavel říkal Timoteovi, in 1 Timothy 4:14, 1. Timoteovi 4:14. stir up the gifts that are within you. Rozdmíchávej ten dar, který je v tobě. Amen. That means don't let it sit down and settle in you. To znamená, nenech to, ať se to usadí Amen. a zůstane to v tobě tak. Use it. Používej to. Go to the hospital. Běž do nemocnice. Visit the sick. Amen. Navštiv ty Go nemocné. to Tak. the morgue and raise the dead. Běž do té, kde leží mrtví. Běž do nemárnice a kři mrtvé. Start to Amen. activate. Začni to aktivovat. Pray for people on Amen. the street. Modli se za lidi na ulici. Pray for Amen. healing. Modli se za uzdravení. Amen. Amen. Start doing something and the Holy Spirit will back you up. Začni něco dělat a Duch Svatý se k tomu přidá. Amen. Hallelujah. Rozmíchej to. Amen. Hallelujah. Hallelujah. So the Holy Spirit anointing is a river. Takže to pomazání Ducha Svatého je řeka. And we need to start to draw from the river within.
A my potřebujeme začít brát z té řeky v nás. Tak. There is life in the anointing. Protože v tom pomazání je život. Amen. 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 And Hallelujah. the Lord is very practical. A Pán je velmi praktický. Tak. You can switch from a well to a river. Můžeš přepnout z toho pramene do té řeky. And you can splash it on everybody Hallelujah. that you A meet. můžeš ocákat každého, kdo je kolem tebe. Hallelujah.